Dobrý den, dnes uvidíte, co se vrací do módy a kteří důchodci skončí v pekle. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 6.3. svátek má Miroslav a my Mirku Kalouskovi přejeme, ať si užije krásný den, do kterého se mu ideálně podaří zakomponovat 5minutovou pauzu od Twitteru. Mirku, udělá ti to dobře. Věř nám. A my jdeme na krátký přehled zpráv. Žádný azyl pro migranty na člunech plánuje Británie. Ano, je to oficiální. Pokud jste utečenec z válečné zóny a rád byste se usadil ve Spojeném království, budete tam muset doplavat. Zima o sobě ještě dá vědět. Obávám se, že to mají společné jak zima, tak Miloš Zeman. Sice nepůsobí tak vitálně jako Václav Klaus, který nám tu patrně bude kdákat i svoje demence ještě v roce 2100, ale vsadím se, že i Zeman se z toho svého bungalovu ozve. Minimálně nějaká kunda sem, kunda tam určitě proběhne. Rakušan chtěl přidat politikům sedícím, navíc se židlích narazil. Narazil, jelikož zjistil, že politik sedící na nejvíce židlích už tam jaksi nepracuje, stejně jako jeho celá strana. A tak není komu přidávat. A proto už v téhle zemi nikdo nikomu v politice nevěří. Tak a pojďme na hlavní zprávu. Máme tu další důkaz, že Česko stojí na prokletém indiánském pohřebišti. Vracejí se trendy a věci, které nikdo nikdy nechtěl už poprvé, když tu byli, ještě než se vrátili. Třeba vzpomínáte na fenomén ilegálních rave party? Krása, že jo? Tak tahle kratochvíle, kdy se pár lidí sjede úplně do nesmyslu a schromažďuje se někde, kde nemá, se vrací. A to rovnou do Poslanecké sněmovny. Tak ano, tady to máte. Nedovolené schromažďování. Ale i další prvky zakázané technoparty se objevily. Třeba takové to, když majitel pozemku na protest vypne mikrofon, aby se bambulové rozešly. Což se občas opravdu povede. Vypínám vám mikrofon. Opusťte řečniště. U řečnického pultu ho následně obklopují poslanci z obou opozičních hnutí. Krátce na to předsedající opouští své místo a schůzi tím přerušuje. Ale ne vždycky. Někdy padají výhrušky násilím. Jindy musí přijet zásahovka. Pošlete sem třeba policisty, zásahovou službu, my se nehneme. A každopádně, jak jsou tam ti všichni lidi napuštěný extází a speedem, protože nespali několik dní, tak to celé trvá strašně, strašně dlouho. Schůze přitom začala v úterý. Kvůli opozičním obstrukcím trvala 97 hodin. 97 hodin. To je sakra dlouho. Dokonce o hodinu víc, než kolik střílel záporáky Liam Neeson v Paříži. A je to taky o poznání méně zábavné, než když Liam Neeson střílel záporáky v Paříži, protože se to dělo v Praze. A navíc nikdo nezemřel. Ale řekněme si tedy, o co šlo, byť jsme to tady probírali celý minulý týden. Protože nám v naší krásné zemi skokově vzrostla inflace. Lednový inflační skok spotřebitelské ceny v Česku meziročně stouply o 17,5%. Měli se i skokově navýšit důchody, což je na první pohled asi tak nějak fér. Až na to, že platy ostatních státních zaměstnanců, než kvůli lidí, co nepracují pro státní sektor, se žádným skokem nenavýší. A taky je to celé strašně drahé. A taky, a za tohle možná dostanu při příští návštěvě Kauflandu holí do ksichtu, jak to říct? Ty důchody už teď jsou vlastně, já to řeknu, docela vysoký. 19,5 tisíce, to je suma, k níž se průměrný důchod přiblížil v lednu. Za posledních 14 měsíců se zvedl o 26%. I s úsporným vládním návrhem v červnu přesáhne 20 tisíc. Jakože 20 tisíc, come on!
To je na doživotní zásobu pudinku pro Miloše Zemana. Ale vážně, je to docela nárůst i oproti platům. No a tady je srovnání průměrné penze a mzdy. Před 4 lety činil podíl 39%. Letos už počítá ministerstvo práce minimálně s 50%. Takže v situaci, kdy roste státní dluh, se snaha to trošku přiškrtit dá docela pochopit. Jako všechno, co dělá tahle vláda, je to ale udělané naprosto nešikovně a ještě hůř je to vysvětlené. A tím pádem to všechny nasere. Díváte se tam ve Strakovce do zrcadla a říkáte si, my ty lidi fakt umíme nasrat? Myslím, že se mi to docela daří. Proč je to celé nešikovné a upatlané? Jednak vláda nechala hlasování na poslední chvíli a tak musela sněmovna hlasovat ve stavu nouze. Ano, mysleli jste si, že stav nouze je moment šíření smrtícího viru? Nebo že je to průměrný film z videopůjčovny? Ne, je to moment, kdy musíme dát důchodcům míň peněz. Tahle srandička by mohla být protiústavní. A trošku s ní má problém i následník českého trůnu. Není asi nic zvláštního na tom, že i občan Petr Pavel má pochybnosti o některých aspektech navrhovaného opatření a mezi ty aspekty patří jak možná retroaktivita, tak i institut legislativní nouze, o tom není pochyb. A pokud to schodí ze stolu následník českého trůnu, celá ta sranda bude stejně k ničemu, protože k navýšení důchodu dojde a peníze důchodcům už nikdo brát nebude. Celá ta 100-hodinová legrace ve sněmovně byla zbytečná. A že to byla legrace. Opozice se rozhodla obstruovat, ale vláda a její poslanci sáhli k poměrně neobvyklému kroku. Včera večer koalice prosadila návrh, který omezil čas na vystoupení poslanců. Tentokrát se týkal i předsedů stran a klubů s přednostními právy. Kdo pravidelně sleduje dění ve sněmovně? Co to kecám, nikdo takovej není. Možná Jindřich Šídlo a ten je asi jedinej, protože ho to baví. Ani poslanci nesledují dění ve sněmovně. Každopádně omezit čas pro mluvčí, včetně předsedů klubu, je docela hustý. A ještě se to, pokud vím, nikdy nestalo. A reakce od opozice stály za to. Znělo to jako, no, jako na rave party před svítáním. Pekelně bychom se prali, kdyby nenastalo inferno. To řídí nějaká čertice. Jmenuje se, myslím, že předsedkyně poslanecké sněmovny. Co? Pokud by nenastalo inferno, prali byste se pekelně, ale když inferno, tedy peklo, spuštěné čerticí, tedy nastalo, tak budete co? Zpívat country písničky? Ne, že by to bylo poprvé. A i další účastníci technoparty se vyjádřili v podobném stylu. A já se chci zeptat, pane předsedo Fialo, jestli to, co se tady děje, je fakt pravda, nebo až budete v úzkých, řeknete, že je to zase nějaká metafora. Ano, Taťána Malá, autorka opsané bakalářské práce o chovu králíků, filozofuje. Je to, co se tady děje, fakt pravda? Nebo je to metafora a naše smyslové vnímání nás klame stíny zakrývajícími realitu, tak jako je to v Platónově jeskyni? A co je to vůbec čas? Existuje? Nebo žádný nemáme? Programové prohlášení je pečlivě připraveným souhrnem hlavních. Já nemám žádný čas. Vy mě nebudete omezovat. Já mám právo tady mluvit. Opusťte řečniště nebo vypnu mikrofon. Nechte mě domluvit nebo přísám bohu, že přečtu tuhle knihu. A to nechcete. Naposled jsem čet Honzíkovou cestu. A ještě jednu výhrušku pro vás mám. A já zorganizuju první demonstraci důchodců. První demonstraci důchodců. Tak to jsme tady, myslím, ještě neměli. Ale pokud jste se těšili, tak marně. Pátek Andrej Babiš poněkud modifikoval svůj středeční slib zorganizovat demonstraci důchodců, pokud koalice prosadí nižší červnový růst penzí. Citujme, dělat demonstrace a svážet autobusy není úplně, uvedl Babiš v nedokončené větě. Kdo by to byl čekal, tak je to způsob, jak se vyjádřit. Já myslím, že už jsme snad všichni mohli vystřízlivět z toho, že některé politiky máme rádi a jiné ne.
prostě jsou to všechno úplně... A je tady další komentárium Luďka Staňka, což je rubrika, ve které já svým vedchým zrakem, kterým vidím čím dál tím míň, čtu vaše komentáře, které dávají někdy čím dál tím míň smyslu, co si budeme povídat. Takže jdeme na to. Jindra Coufal, Luďku, chtělo by to nový konec. Ta tisícovka se už omrzela. Jaká tisícovka? Nevíš, o čem mluví? Ne. Nevím. Tisícovku, nevím, o čem mluvíš. Já jsem věděl, že tahle ta rubrika občas nedává smysl. Pepan píše, ten název je clickbait. Ono totiž nejde poslat samuraje do polepšovny. Ne. Samozřejmě, že jde poslat samuraje do polepšovny. Když jde poslat tatínka do polepšovny a vytrhnout ve dvě stoličku, nevím, proč by nešlo poslat samuraje do posilovny a tam mu vytrhnout stoličku. Do posilovny? Posilovnou, nebo činkou z posilovny. Nevím, teď už jsem to asi trošku celý zamotal. Každopádně to jde určitě. Chodem, tahle koláž se velmi povedla. Jakub Mužný píše, kameraman nebo kameramanka, já jen čekám na Staňka. Luděk je hlavní tahák, proč si každý den dát panák? Díky němu přilet máme, do které prdele padáme. Já si myslím, že lidi by neměli. Neměli, absolutně by neměli rýmovat. A i když rýmují o mě a je to z lásky a je to zakončený srdíčkem, některý rýmy by se neměly dělat. Lidi moc rýmujou. V Čechách obecně lidi moc rýmujou. Ať jít napsat normálně do řádku a nehledat rýmy. Ale samozřejmě, Jakube Mužný, děkuji. Děkuji za tvé vyznání. Velmi si to ocením. Dávej na své pozor při tom rýmování.